Již v 90. letech byla velká snaha získat pro Lanškron pobočku finančního úřadu, jako mají obdobně významná města v našem okolí, například Šamberk, Moravská Třebová, Litomyšl, Zábřeh či Vysoké Mýto. Přestože vysoké procento podniků a živnostníků v našem regionu dodávalo tomuto požadavku smysl, nebyl bohužel nikdy vyslyšen. Proto naši občané přivítali, že od listopadu 2009 byly v budově radnice každou první středu v měsíci zavedeny alespoň pravidelné služby finančního úřadu Ústí nad Orlicí. Tento rok se finanční úřad rozhodl své služby v Lanškrouně omezit. Na aktuální situaci jsme se proto zeptali tajemníka městského úřadu, inženýra Jana Ševrleho. Finanční úřad v Ústí nad Orlicí až do začátku roku 2014 poskytoval na radnici v Lanškrouně své služby. Vždycky to bylo první středu v měsíci konzultační hodiny a potom poslední týden v lednu přijímala přiznání k dani z nemovitosti a poslední týden v březnu přijímal přiznání k dani z příjmu fyzických osob. V říjnu 2014 město dostalo výpověď z smlouvy, na základě které pronajímalo finančnímu úřadu tu jejich služebnu. A výpověď zareagovala tehdejší starostka města dopisem na generální finanční ředitelství a požádala je o přehodnocení tohoto jejich stanoviska. V reakci na tento dopis zřejmě bylo i žádost finančního úřadu Ústí nad Orlicí, aby mohli využít zasedací místnost k přijímání daňových přiznání daně z příjmu fyzických osob koncem března roku 2015. Konkrétně se jednalo o termíny 23. 24. března a 30. 31. března. V současné době už odešla pozitivní reakce Rady města na tuto žádost, takže můžeme říct, že tyto hodiny tady finanční úřad bude. Dále přišel dopis z generálního finančního ředitelství, kde nám oznamují, že jsou schopni i nadále jednat o obnovení služeb za podmínky, že by město jim tyto prostory poskytlo bezplatně. Tuto záležitost také projednávala Rada města a zatím zveřejnila úmysl města tyto prostory bezúplatně pronajmout. Další jednání v této věci povede pan starosta.